Tak jo, nemáte záč, nashledanou. Ahoj, Barunko, co tak se děje? Linda sedí na záchodě, on tam na ní mluví, ona vůbec nevnímá, je úplně bílá, jakože už že ztrácí prostě. Vědomí, je to hrozný pohled, nevím. Tak jo, já vlastně jako nevím, jestli bysme neměli něco udělat. Tak to mi důla, ne? Tak... Tak já tak jenom zavolám tady rychle na tady to a půjdu se tam podívat, jo? Ty jsi vykulená úplně. Tady holky a tady kouřit, ty už přestávám kouřit. Už tě hledá Mariana. Jo, já hnedka Mariane, hnedka jdu. Já to si děje, je to hrozný. Tak já jdu. Taky za 100 knihy. Co? O co jde? Štěpáne. Policajti